Dan Fíněk vedl dnes B-tým od roku jako kapitán. Jaký to byl zápas? No, tak z naší strany určitě nebyl moc vydařený. Měli jsme hodně ztrát v přechodové fázi a oni se dostali do protiútoku a taky podle toho odpovídal výsledek. Troufnu si říct, že v poli to vůbec neodpovídalo tomu konečnému výsledku, ale proměňování šancí, velký rozdíl. No, tak v prvním poločase tam měl Mára na jednoch dvakrát na hlavě gol, nedal, no a jinak jsme si ani moc nevytvořili, nebyli jsme moc přesně v finální fázi, no a oni dali vlastně to, co mohli. Jaké bylo soustředění? Ty jsi byl teď s týmem v Ústí nad Orlicí? Ano. No, tak hráli jsme ve středu zápas, takže jenom v pondělí byl takový náročnější den a jinak pak už to bylo takovým pohodovějším duchu. Ty jsi dnes nastoupil na pravé obraně, jak ti vyhovuje hra se spoluhráčima v Bengu teď? No, tak já vlastně hraju s Honzou Márem na léně, takže my už hrajeme spolu vlastně od žáku, jestli tam rozumíme. Ale ono to bylo i poznat, ty jsi tam třeba pro Honzu vytvořil několik dobrých příležitostí, Kuba Brát ale dneska proti němu čaroval. Jo, tak my jsme s Honzou sehraný a Kuba, ne, no, se s ním budu muset promluvit, protože to tam nepustil jednou.